Další z připravených tiskových technologií v encyklopedii i tutoriál najdete offsetový tisk, zpracovaný jak pro grafické designéry, tak pro tiskaře. Offsetový tisk spočívá v tom, že tisková forma nejde do přímého styku s podtiskovatelným materiálem, ale barva se přenáší pomocí gumového, takzvaně přenášecího offsetového válce. Přičemž tisková místa i místa bez tisku jsou v jedné rovině. Jedná se o takzvaný tisk z plochy. Offsetový tisk využívá principu odpuzování mastné tiskové barvy a vody. V kapitole se dozvíme vše od historie přes princip tisku až k využívání nejmodernějších technologií v dnešní praxi. V názorných fotografiích a animacích se podíváme, jak fungují a z čeho se skládají stroje pro offsetový tisk, a to jak kotoučové, tak i archové. Dále se dozvíme, jakých chyb při offsetovém tisku je třeba se vyvarovat, jak probíhá měření kvality, najdete vysvětlení odborných výrazů a jiné. Kapitola obsahuje názorná videa z praxe, mnoho inspirativních odkazů, které dávají uvedené informace do souvislostí a pomáhají tak lépe pochopit danou problematiku. Získané znalosti z materiálu si pak můžeme ověřit na závěrečných otázkách na konci souboru. We'll be right back.
Goodbye.